Čau, vítej do dnešního videa a dneska si zahrajeme na Dougieho. Zdravím, Dougie. Dneska tohle video totiž bude trošičku připomínat Bravo News, ačkoliv to bude něco trošičku jiného. Dneska se totiž budeme bavit o Clash Heroes. 22.7.2021 v 10.00 dal účet Clash Heroes na Twitter tento tweet. Jelikož jsem špatný v angličtině, tak vám to řeknu spíš tak, jak to mysleli a ne přesně, co tam píšou. V ten den od 10.00 do 14.00 byl čas na to, abyste přes ten odkaz se nějak dostali prostě do bety Clash Heroes, nebo aby vás přijali prostě, jo, že jste tam dali asi, nevím, to přesně nevím, jo, nicméně podmínky byly tak, že to bylo jenom pro ty, co jsou v Evropě a pro ty, kteří mají iOS, a jestli se teďka ptáte, jak jako iOS, když mám Xiaomi, jakože jak? A jo, ano, já mám Xiaomi. Jde o to, že Kubo, nevím, kolik z vás ho zná, ale Kubo se tam dostal a poskytl mi nějaké ty informace ohledně toho. Bohužel, je mi to moc líto, ale nebudu vám tady moc dávat jediné video nebo screen z té hry, protože je to chráněné a mohl bych mít z toho nějaký problém, kdybych to zveřejnil. Nevím teda konkrétně co, já doufám, že když o tom budu jenom mluvit, tak to nevadí. A jelikož těch informací je tolik, tak tady určitě dejte like a já uvidím, pokud se vám to bude líbit a pokud to třeba po týdnu bude v chillu a nedostanu žádný strike ani nic, tak o tom můžu natočit další díl, jo. Uvidím, nevím, nemám v plánu, co všechno tady řeknu, protože Kubo se mi ohledně Clash Heroes ozývá prakticky celý den už. Už je 6 hodin a ty 4 poslední hodiny se mi ozývá jako furt a těch informací už mám jakoby strašně moc. A jsem si jistý, že minimálně to, co mi psal za tyto 4 hodiny, tak prostě nemám šanci všechno zříct v tomhle videu. Tím pádem já tady mám otevřený náš chat a pojedu hezky dolů. Půjdu hezky od začátku až do konce. Tím pádem, kdybyste chtěli, tak pro nějaké druhé video mám ještě nějaké další informace. Tím pádem si myslím, že to bude super. Já jsem, jak jsem už říkal, omlouvám se za to, že tady nemůžu dát video ani nic z toho, ale fakt to nechci mít žádný problém. Už mě dříve trápil private server a nechci se zatěžovat ještě něčím, když mám dávno od private serveru klid. Takže to se omlouvám, nicméně Kubu teda vzali a jdu vám teda mluvit o Clash Heroes, jak to tam bude probíhat a podobně. Budu moc rád, když tohle video dokoukáte do konce, protože myslím si, že pokud máte rádi Supercell hry, tak vás ta hra bude bavit a mít o ní informace předem je samozřejmě super. Takže začínáme. Na začátku hry máš 3 postavy. Jako máte v Bravku jednu, máte Shelly, tady máte na začátku 3 postavy. Těmi postavy jsou Wizard, Barbar a Archerka. No právě mi Kubo napsal, že já jakož tady mám otevřený čen, tak se mi ukázalo, že dole ještě jsou to, jsou další, tak se mi ukázalo, že mi napsal a napsal mi právě, mám i další informace, takže zdaleka to není všechno. A momentálně mi napsal, získal jsem Bombra. A rovnou se tady zastavíme u těch postav. Počkej, tohle je zajímavý. Musím ho zachránit, aby ho měl a to je tutoriál. Okej, já půjdu zpátky nahoru, protože jakoby já bych rád řekl ten začátek, nemusíme hnedka přeskakovat, když vy prakticky nevíte moc o co go. Nicméně, tyhle 4 postavy, které jsem vám řekl, jsou 4 z 6 postav, které tam momentálně vidím. Je teda Barbar, Archerka, Wizard, Bomber a pak jsou 2 úplně noví. Je konkrétně Explorer a Royal Cook. Explorer je, nevím kdo, jo, nemám to stáhlý, takže se ho nemůžu vyzkoušet nebo tak. Nicméně, má před sebou loke, takže na něho moc dobře nevidím. Nicméně, připadá mi trošku jako takový Edgar, nevím jak moc jsem vedle nebo tak. A Royal Cook mi připomíná takovýho Ed Sheerana s kuchařskou čepicí. Ne, pokud hrajete Heyday, tak tam je Greg a ten Royal Cook vypadá prakticky jako Greg s kuchařskou čepicí. Já bych vám to ukázal, ale fakt to ukazovat nemůžu, jo. Nebo pro jistotu ne, jo. Jako je možné, že se ty fotky dají někde najít normálně na Google, ale nechci s toho mít fakt žádný problém, takže vám to radši budu jenom takhle popisovat. Doufám, že vám to nevadí. Všechny ty postavy mají také nějaké ty své skiny. Nevidím tady konkrétně, jestli mají ty skiny i nějaké názvy. Nicméně vidím tady jako první skin takovýho Barbara, který má růžový meč. Je celý bílý, jakože ne, jakože pleť, jo, ale ne bílý jakože bežový, ale bílý jako takový šedomodrý. Má normálně žlutý vousy a pak má nějaký brnění.
a stojí 650 gemů. To znamená, že tady nejspíš gemy budou asi zhruba tak vzácný jako v Clashku, protože mám pocit, že v Clashku jsou drobně míň mám pocit, že tam právě za ty 2000 koupíš 14 000 gemů a ne 2000 jako známe vzbravka, jo. Nicméně vidím tady teda první skin, který stojí 650 gemů, takže ty skiny budou o něco dražší než v bravku. Konkrétně Barbar vidím, že tam má default a pak má další 4 skiny. S tím, že u každé té postavy máš nějaký ten tutoriál, nevím přesně, ačkoliv mi posílal o tom i Kubo video, o těch tutoriálech, tak jsem jako moc nevím, jak vám to popsat, jo. Ale prostě hrajete tam už a hádám, že se asi učíte s těmi postavami nebo tak. V každém levelu musíte pro 3 postavy, co máš vybrané, udělat level. Takže Wizard, Barbar a Archer. Já vám teďka budu číst jenom zprávy, jo, protože já ne všechno jsem pochopil a třeba vy to pochopíte třeba líp, jo. Takže já to teďka budu třeba jenom číst, jo. Jsou tam na levelu gold barely, ty ničíš, aby si dostal coiny, ale nemusíš. Elixír padá z enemíček. Postavy se upgradeují tak, že dohraješ level a dostaneš XPčka a tak upgradeuješ. Jsou tam i speciální schopnosti, co se odemykají podle toho, jaký máš level. Pak mi poslal screen, jak to vypadá, když dokončíš level. Vidím tam nalevo nahoře nějaký kanonek. Já bych vám to tak rád ukázal, ale já nemůžu. Na tom screenu vypadá ten Barbar hrozně vtipně, jo, ale nemůžu. Vlevo máte všechny ty 3 postavy, máte tam Archera, Wizarda a Barbara, s tím, že Bazard úplně řve a jako vypadá fakt směšně, bohužel vám to radši ukazovat nebudu. Napravo máte napsáno Complete Journey a máte tam 50 nějakých medailí a máte 50 z 50 hádám Work in Progress a dostáváte za to asi blocks. S tím, že ty postavy mají taky normální attack, special attack a ulty. Ulty máš na začátku a dobíjí se pořád po čase, když ji použiješ. S tím, že Archer tam ještě tu ulty nemá a special attack dobíjí se, kolikrát trefíš postavu. Například Archer 4x, Barbar 3x a máš special místo normal attacku. Je tam i aim mod, když míříš, si pomalejší. Tady tohle mi přijde hodně zajímavé, ale Wizard, když míří, tak si chargeuje attack. Tím pádem čím díl míří, tak tím větší damage pak bude dávat. Nevím, s kým bych to přirovnal, ale před chvílí jsem fakt měl na jazyku, s kým by to mohlo být dobrý přirovnat. Prostě asi hádám, že když míříte, tak postupně máte větší a větší damage a v moment, kdy vystřelíte, tak ten damage je prostě velký, když nestřílíte hned. Pak mi Kubo poslal čestku za první level, kde dostal 5 nějakých krumpáčů, 30 gemů a 274 coinů. S tím, že první game mod, který mi popsal, nevím, jestli je to teda jediný, ale popsal mi game mod, že je tam takový hot zone, musíš prostě obsadit 3 zóny. A když obsadíš jeden, dostaneš víc času. S tím, že jak to tak vypadá, tak tam jsou i nějaké questy. Je tam konkrétně za 50 medailí Complete Journey, to jsem vám už říkal. Pak je tam Don't Lose Any Hero, 20 medailí, 10 medailí, Use Each Hero at least once. Já jsem fakt špatný v angličtině, sorry. Za 20 don't take any damage in one note. Za 15 defeat 25 enemies with Trickster Hero. A vlastně teďka ten zbytek je taky za 15. Defeat 3 enemies at once 3 times with Archer. Defeat 30 enemies with Barbarian a 35 enemies s Archerkou. A postavy získáváte vlastně tak, že dostáváte z čestek fragmenty, to hádám, že bude asi ten krumpáč. A když budeš mít dost fragmentů, tak máš postavu. A čestky získáváš za fame. Fame získáš tak, že v každém levelu jsou questy a ty je musíš udělat. To jsem vám nejspíš právě říkal, já ne všechno jsem pochopil úplně dobře, ale jak jsem říkal, něco možná pochopíte líp než já. Můžete získat ale max 3 čestky. V každém levelu jsou 3 malé. S tím, že tam je i shop. A jelikož točím už 16 minut, tak si myslím, že bych to ukončil. Těch informací je strašně moc. Takže já když počkám tak týden a tohle video, s tímto videem se nic nestane, nebudu mít strike ani nic, tak klidně vám ty informace dám další. Já o tom fakt teďka nechci 3 ze 4 videí natočit ohledně tohoto.
aby jsem pak za všechny tři dostal strike a smazali mi kanál, jo. Takže radši udělám jenom tohle jedno a pokud mi za to nedají strike do týdne, tak nejspíš natočím další díl. Do komentářů mi určitě napište, jak moc se na Clash Heroes těšíte vy. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like. A pokud se tady nový dejte odběr, ať nepřijdete o případné další videa ohledně Clash Heroes tematiky. A sdílejte všem svým kamarádům, o kterých víte, že hrajou nějakou Supercell hru nebo se na Clash Heroes těší. Já se vám loučím a u dalšího videa čus.